Ahoj, jmenuji se Kateřina a vítám tě u mého YouTube kanálu a u 30-denní výzvy do formy před Vánocemi. Ještě předtím, než začneme, poprosím tě, pokud se ti líbí moje videa, dej mi like a palec nahoru a zároveň odebírej můj YouTube kanál. 30-denní výzva do formy před Vánocemi vás povede ke každodennímu cvičení, kde 15 minut budeme spolu cvičit někdy trošičku více pro zpevnění a flexibilitu těla, ale někdy naopak na sklidnění mysli. Podpoříš tím svůj metabolismus a trávicí systém a podpoříš své zdraví a ochráníš tak svoje záda před chronickými nemocemi a bolestmi. Tuto výzvu jsem pro tebe vytvořila proto, protože si myslím, že je blbost čekat na nový rok a na novoroční výzvu k tomu, abyste zhubli, zpevnili tělo, zvýšili flexibilitu a začali mít prostě tělo, které si přejete, nebo abyste se cítili dobře. Proto je od toho tato 30-denní výzva, která je úplně zdarma na tomto YouTube kanále, která vás nastartuje před Vánocemi, tak abyste si Vánoce mohli užít naplno, jedli cokoliv chtěli a zároveň do nového roku vešli s klidnou myslí a s tělem, ve kterém se budete cítit skvěle. U 30-denní výzvy je velice důležité mít osvojenou metodu Katerina Method, která si zakládá na třech základních principech zdravého pohybu. Za prvé zapojení vnitřních svalů u pohybu, za druhé zapojení dechu a za třetí být totálně koncentrován při samotném cvičení. Katerina Method je osvědčená nejenom mou osobní zkušeností jako krasobruslařka, akrobatka, certifikovaná lektorka jogy, mentorka těla a mysli, ale také u spoustu lidí, kterým tato metoda pomohla eliminovat bolesti zad, zvýšit flexibilitu těla. Jsem se naučil používat střed těla, přes který mě neuvěřitelně bolet záda. Vím, že když třeba mě zabolí trochu v bederce, tak mě Káťa poradila skvělý cviky, jak během opravdu těch 15 minut naskočím a můžu normálně fungovat. A bolest zad mě postupně opustila. Scoliosis. After only 7 sessions and the guided practice from Katerina, I've seen a significant improvement in my back pain. Kde vidíte, Káťa to má extrémně zmáklý. I online lekce, kde prostě přesně ví, provede vás veškerýma základama od toho, jak správně dýchat, jak procítit ty správné svaly a jak si uvolnit ty záda. Pokud ještě nemáš tyto základní principy Katerina Method osvojené, pak ti doporučím free verzi Katerina Method, že úplně zdarma. A v kurzu najdeš nejenom základní principy a jak na ně, ale zároveň PDF materiál s motivační tabulkou. Bude to tvůj průvodce a zároveň motivátor. Jako dárek ode mě tam také najdeš recept na zázračný nápoj od mé mentorky z Indie, a který pomáhá nastartovat metabolismus a trávicí systém. Pokud jsi připraven jít do 30-denní výzvy, jak se říká all in, pak ti doporučím zkombinovat tuto 30-denní výzvu s programem Workout zpět do formy. V programu najdeš lekce od 10 do 45 minut s 60-minutovým obsahem s progresivními technikami na zpevnění a flexibilitu těla. Díky programu získáš 30-denní coaching a celý tento kurz je dostupný na půl roku bez dalších poplatků či předplatného. Pro tvůj maximální výkon vůbec se neostýchej napsat nějaký komentář dolů pod video a zeptat se na cokoliv. Nebo mě najdi na Instagramu Katerina Bělovská, mentor těla a mysli, a sdílej se mnou svoje zážitky, svoje zkušenosti, zeptej se na to, co ti není úplně jasné. Díky této formě můžeš maximálně něco získat, vyhrát nebo se něco naučit, protože tím si inspirací i pro druhé a vlastně pomáháš mi tím změnit svět, zmenšit procento chronicky nemocných bolestí zad. Za to ti moc děkuju, že celý se mnou cvičíš, že mi pomáháš a že zlepšuješ svoje zdraví, protože pokud chceme změnit svět, musíme začít od sebe. Těším se na společnou cestu a teď pojďme začít. Ahoj, vítám tě u 18. lekce. Doufám, že se ti daří skvěle. Napiš mi dolů do komentáří pod video, jak se ti daří, co ti dělá největší problém, naopak, co si nejvíc užíváš a jaké už máš výsledky, jak se cítíš. Tak a dneska se zaměříme
na spíše ramena a trošičku posílení našich paží. Tak jdeme na to. Dosedni do pohodlné pozice na sedací kosti, ramena oduší, břicho vtáhni dovnitř, žebra taky. Nádech, vytáhni se za korunou hlavy. A výdech, uvolni. Super. Klidně si zavři oči a pozoruj svůj dech v těle. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Ještě jednou nádech. A výdech. Aktivuj pánevní dno, zatlač sedací kosti do podložky a vytáhni se o to víc nahoru. A výdechem promrkávej do prostoru. Pánevní dno budeme používat, i když budeme posilovat horní část trupu. Je to z toho důvodu, že pokud nebudeš mít aktivní střed těla, tak vlastně to tělo nefunguje jako celek, ale jenom z určité části. A někdy vlastně, když třeba paže nejsou úplně silné nebo už je toho moc, tak to začínají brát trapézy, začínají to brát prostě svaly, které úplně nechceme. Je to jenom z toho důvodu, že vlastně nevíme, jak zregulovat a skoordinovat to tělo do jednoty, do celku. Tak dneska si to ukážeme. Jdem na to. Takže pojďme dosednout na paty, ramena oduší, nádech vytáhneme paže směrem nahoru. Břicho vtáhni dovnitř, žebra dovnitř. Představ si, že máš mezi dlaněmi nějaký předmět, který tlačíš k sobě. Klidně si můžeš vzít bloček, já ho tady dneska nemám. Ale ty to klidně můžeš vyzkoušet s bločkem. Nádech, výdech, snaž se co nejvíc vytahovat směrem nahoru. Měj ty paže aktivní. Pokud je máš aktivní a tlačíš je k sobě, tak už musíš cítit teďka aktivaci tvojich paží. A s výdechem pomaličku jdeme dolů. Nepokládej je dolů, s nádechem je znovu vytáhni nahoru. Pozor, nechoď dopředu. Jo, nechceme, aby to táhli záda. Zůstaň vzadu. A pojďme na dalších pět. Dýchej a tlač svoje dlaně směrem k sobě. Ještě dva. Ještě tři. Hrudník hodně, hodně tlač dozadu. Chceš vyplnit prostor mezi lopatkami. A výdech dolů. Nepokládej, vytáhneme ještě jednou nádech. Zůstaň v pozici, dýchej. Jedna. Dva. Břicho dovnitř. Tři. Čtyři. Výborně. Pět. Vytahuj, vytahuj. Spoj dlaně a s výdechem nech klesnout dlaně k hrudníku. Hluboký nádech, hluboký výdech. Výborně. Tak, dej si ruce před sebe, uvolni ramena, jako kdyby stáhni je pod sebe, tak, břicho vtáhni dovnitř a měj kolena na úrovni tvé pánve. Hluboký nádech, hluboký výdech. Dýchej zhluboka a zatlač narty do podložky. Nádech, otevři hrudní páteř. Výdech, vyhrb záda. Vlastně jdem ke krku, ramena oduší. Znovu. Nádech, otevři hrudník, výdech, vyhrb záda a naposledy nádech, otevři, příchod dovnitř a výdech, vyhrb záda. Super, vrať se zpátky do původní pozice a pojďme zůstat v pozici a úplně jednoduše půjdeme. Hrudníkem dolů, fakt jako kdyby tentokrát stáhneš ten hrudník dolů, to co v podstatě nikdy nechceme. A jako kdyby se lopatky dotkly k sobě. A teď zatlačíš dlaněma do podložky a vytáhneš hrudník mezi lopatky, jo? Uvozovka. Hrudník mezi lopatky. Prostě ten prostor mezi lopatkama se budeš snažit vytáhnout. Je to jako kdyby si zdal ruce před sebe a co nejvíc ten hrudník otevřel a natlačil ho k zemi a s výdechem odtlačil. Tohle je třeba super, když někdo chce začít s handstandem nebo se stojkama, tak tahle pozice, vlastně pracovat s těma ramenama a využívat svaly hrudníku, velký zádový sval, je top pozice.
Tak jo, jdeme na to. Takže máme dlaně pod rameny, břicho vtáhnutý dovnitř, máme zatlačené nárty do podložky a táhy kolena směrem k sobě. A jdeme výdech dolů. Tady je to docela lehký. A teď nádech nahoru. Jdeme pět. Výdech dolů dva. Nádech nahoru. Výdech dolů tři. Nádech nahoru. Výdech dolů čtyři. Nádech nahoru. Skvělý, pojď. Výdech dolů pět. Nádech nahoru. Zůstaň v pozici ještě na pět. Jedna, zkus to udržet. Dva, ramena stahuj dolů. Tři, čtyři. Výdech, uvolni do sedmi na pět. Uvolni paže. Nádech, výdech. Tak, docela makačka. Pokud opravdu využíváme dech, střed těla, ramena, prostě to, co máme a netáhneme to trapézama, tak byste měli cítit už teď ruce. Jdeme na další level. Tak, jdeme do pozice na čtyři a jdeme vytáhnout pravou nohu směrem nahoru. Nádech. Ramena oduší, břicho dovnitř, stáhni pravý bok. Hluboký nádech, hluboký výdech. A půjdeme jako kdyby čumákem směrem k podložce a vrátit nahoru. Pokud to nedáš úplně dolů, nic se neděje, běž do té pozice, dokud můžeš. Pokud ta noha nahoře bude moc těžká, dej si ji prostě dolů a běž takto. Jo? Tak jo, jdeme na to. Břicho dovnitř a jdeme. Výdech dolů. Nádech nahoru. Využij to, co jsi teďka dělal. Výdech dolů, teda nepropadnej se v hrudníku. Drž to, drž to, drž to. A teď zatlaž dlaně do podložky. Nádech. Výdech dva. Nádech. Aktivace té nožky vzadu. Výdech tři. Nádech, to už myslím čtyři. Výdech čtyři. Dobře. Jeden navíc nám neuškodí. A výdech pět. Nádech. Uvolni, klidně dosedni na zadek a uvolni v pozici dítěte. Hluboký nádech, hluboký výdech. Neměl by si cítit moc záda? Pokud jo, tak asi to táhneš zádama. Podsazuj pánev víc, zatlač, jako kdyby bříško dovnitř, dýchej zhluboka, nádech, výdech a hlavně nechoď přes sebe, nechoď do nějakého maxima, kde ti to tělo nedovolí nebo se necítíš komfortně. Tak, nádech, pojďme nahoru, výdech a jdeme na druhou stranu. Takže, pozice na čtyřech, natáhni nožku, vytáhni nahoru. Ramena oduší, super. Dýchy zhluboka. Nádech, výdech a jdeme. Výdech dolů. Nádech nahoru. Zkus držet svoje paže podél svého trupu. Výdech dolů. Nádech. Výdech. Nádech. Teďka čtyři. Výdech a teďka zaktivuj pánevní dno a vytáhni to tím bříškem. Ať to netáhnou všechno ruce. Výdech, nádech. Super. A pojďme znovu do pozice dítěte. Uvolni. Hluboký nádech, hluboký výdech. Nádech. Výdech, stavuj ramena od uší. Uvolnuj paže, klidně si dej za sebe. Nádech, výdech. Zůstaň v pozici. Jenom si dej svoje kolena trošku víc od sebe. Dosedni na paty. Dej si svoje dlaně na svoje chodidla a hlavu co nejblíž ke kolenu. Jo, temeno hlavy, takže čelo jako kdyby nasměřuješ směrem ke kolenu a začni zvedat zadek nahoru. V této pozici krásně protahuje záda, krční páteř. Nádech, výdech. A s výdechem pomaličku dolů. Tak, dej si ruce před sebe. Nádech, otevři. Výdech, zůstaň v pozici. Tak, pojďme zpátky. A jdeme teďka ještě do pozice plenku. Neboj, nebudeme dělat krik v plenku, ale jenom posílit střed těla. Takže zkus zůstat v pozici, natáhni levou, pravou a držíme na pět. Jedna. Dva. Tři.
4 a teď nás čeká malý překvapení, 5, půjdeme do bočního plenku. Buď použiješ koleno, otevřeš, a nebo půjdeš celou váhou. Klidně nech nožky za sebou, vytáhni paží, drž na 5, 1. Pokud bys jeli do dalšího levelu, dej nožku na nožku, 2, 3, výborně, 4, vytahuj se, 5, vrať zpátky, jdeme rovnou na druhou stranu, vytáhneme, držíme, 1, 2, ramena od uší, 3, 4, výdech, 5, vrať se zpátky, hluboký nádech, jdeme klik, a pokud chceš, vytáhni nahoru, nádech, bez hlavou nahoru, výdech, bez hlavou dolů, hluboký nádech, hluboký výdech, výborně. S nádechem se podívej před sebe, udělej 2-3 kroky k dlaním a jdeme dosednout na zady. Dosedni do pozice sedě, jenom jsem ti chtěla říct, že abys posílil svoje ramena a svoje paže, nemusíš dělat kliky, není to úplně nutný. Jenom tím, že jdeš do pozice psa hlavou nahoru, pak zase dolů, pozice stolu a tak dále, už posiluješ ruce. Jo, takže fakt se toho neděs, jenom je to o praxi, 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 praxi. Nádech, vytáhni ještě paže nahoru a držíme ještě taky jemný challenge. 1, 2, 3, břicho vtáhni dovnitř, fakt ti to pomůže, když to budeš mít aktivní. 4, super, 5 a jdeme kroužky dopředu, 1, 2, vytahuj se už z těch ramen, 3, 4, 5 a jdeme na druhou stranu dozadu, 1, 2, dýchej, 3, 4, 5 a pokud chceš jít ještě jeden challenge, vytáhni to nahoru, drž, 1, 2, 3, táhni to k sobě, 4, spoj dlaně, výdech, 5, super, fakt super, hluboký nádech, výdech, neuvolni dlaně, jasný, zavři si oči, vnímej, jak se cítíš, jak se cítí tvoje horní část, nádech, výdech, poděkuj sám sobě, poděkuj svému tělu, své síle, své odhodlanosti, trpělivosti. Buď opravdu vděčný za to, kdo jsi. Nádech a s výdechem promrkávej do prostoru. Děkuji ti za další skvělou lekci a těším se zítra na další. Tak jo, napiš mi do komentáře, jak to jde.